Začněte tím, že si z App Store nebo Google Play stáhnete mobilní aplikaci Makromo a zaregistrujete si svoji sadu na odběr krve. Před odběrem vzorku krve si důkladně umyjte ruce mýdlem a teplou vodou. Teplá voda podpoří prokrvení vašich rukou, což usnadní odběr vzorku. Před odběrem je doporučeno pít hodně vody a trochu si zacvičit, abyste podpořili proudění krve. Připravte si odběrové ampulky do vzpřímené polohy. To vám usnadní zachycení kapek krve. Přiloženým alkoholovým tamponem si očistěte prst, ze kterého si budete krev odebírat. Vezměte dodanou lancetu a odklopte ochrannou modrou tyčinku. Přiložte lancetu k horní části prstu a přitlačte ji. Lanceta vás píchne do prstu. Jakmile začne téct krev, zachytávejte kapky do přiložené ampulky. Tok krve můžete podpořit jemným masírováním prstu. Pokud krev přestane téct, píchněte se do dalšího prstu jinou lancetou. Naplňte dvě dodané ampulky vzorkem krve až po horní rysku. Po odběru použijte přiloženou náplast k přilepení místa v pichu. Naplněné ampulky uzavřete víčkem a pevně ji přitlačte, dokud neuslyšíte cvaknutí. Tím se ujistíte, že je bezpečně uzavřená. Nyní každou ampulku přibližně pětkrát otočte dnem vzhůru. Vyplňte do laboratorní karty požadované údaje. Vložte zkumavku s krevním vzorkem do přiloženého plastového sáčku a poté vložte sáček a laboratorní kartu do přiložené přepravní obálky. Při vracení vzorku pečlivě dodržujte pokyny uvedené na přepravní obálce. Tím zajistíte, že se vzorek dostane do laboratoře bezpečně a včas. Výsledky obdržíte přehledně a srozumitelně v aplikaci Makromo, kde se vám zobrazí také praktická doporučení a další kroky, které můžete udělat pro své zdraví.